Příjemný den, milí diváci. Připraveny jsou již 17. zprávy kabelové televize Štětí a já vás u nich vítám. Dovolené jsou již za námi, takže se můžete těšit na příspěvek pana starosty. Milé maminky s malými dětmi, stacionář vám nabízí velmi zajímavou službu. Jak šikovní a rychlí jsou lidé, kteří ve volných chvílích pomáhají, kde je třeba, a nosí červený kříž na zádek, uvidíte v další reportáži. Ženy, travnatá plocha a kopací míč, že to nejde k sobě? Já si to také nedovedu moc představit, ale členky Lady klubu to zvládnou hravě. Vážení posluchači, dovolte, abych vás opět informoval o některých závěrech z jednání Městské rady. Za prvé, Městská rada byla informována o uskutečněném jednání se Škodou Plzeň akciovou společností ohledně vyrovnání pohledávky k městu Štětí z titulu směnky číslo 2 a 3. Za druhé, Městská rada byla informována o návštěvě vedení města v jednotlivých základních školách při zahájení školního roku. Rovněž byla Městská rada informována o vzorné reprezentaci našeho města Městským dechovým orchestrem Harmonie pod vedením pana magistra Lhockého a mažoretek pod vedením paní Novákové na festivalu v Dánsku. Za třetí, Městská rada vzala na vědomí zápisy z jednání komisí dopravy, finanční komise a komise výstavby. Za čtvrté, Městská rada doporučila ke schválení městském zastupitelstvu žádosti na půjčky z Fondu rozvoje bydlení jednotlivým žadatelům ve výši 870 tisíc korun. A nakonec mi dovolte pozvat vás na 6. veřejné zasedání městského zastupitelstva, které se koná 7.10. tohoto roku od 16.15. v kulturním středisku. Všechny ženy tuto situaci znají. Je před vámi návštěva lékaře, velký úklid nebo zařizování na úřadech a kamarádce, co měla hlídat vaši ratolest, onemocněla ta její. A co teď? Pokud to ještě nevíte, štětské jesle, přesněji stacionář zvláštního dětského zařízení pro děti zdravotně oslabené, vychází maminkám vstříc a nabízí kvalitní hlídání dětí ve věku od 1 do 6 let. Tuto službu můžete využít 3x do měsíce, pokud jste na mateřské dovolené. Stacionář je otevřen každý den od 6 do 16 hodin. Celodenní pobyt i se stravou vás vyjde na 35 korun, z toho 15 korun je za pobyt a 20 korun stravné. Služba se vyjednává den předem. Prostředí je příjemné a personál starající se o 9 dětí, které sem chodí každý den, velmi laskavý. Kapacita stacionáře je 12 dětí, které jsou přijaty na doporučení dětského nebo odborného lékaře. Dětem je poskytována kvalifikovaná péče. Kromě hraní, malování, foukání a jógy se zde provádí tzv. Míčkování. Masáže malými míčky, které napomáhají lepšímu dýchání. Další skvělou věcí jsou i inhalátory, usnadňující dětem dýchání, a to všem až do 18 let. V letních měsících nejsou plně využívány, ale od prvních mlh se v šatničce tvoří fronty, a to se týká i Soluxu, který je rovněž k dispozici. Činnosti, které tety provádějí s dětičkami, jsou tak různorodé, že se jim, jak jsme si všimli, ani nestihlo stýskat, a to je moc dobře. Mezinárodní humanitární organizace Červený kříž se sídlem v Ženevě má národní složky po celém světě a ta česká již oslavila 80.
V rámci integrovaného záchranného systému vznikla v litoměřickém okrese záchranná jednotka. Pod tuto spadá i štětské družstvo. V roce 1997 vznikla místní skupina mládeže Českého červeného kříže. My jsme ji zastihli na městském stadionu, kde se společně s Liberečáky připravovala na národní soutěž. Bylo zde vytvořeno 5 modelových situací, například autonehoda, pád z výšky a podobně. A na každém stanovišti zasahoval jeden člen družstva první předlékařské pomoci. Pak následovalo společné vyhodnocení, bodování podle stávajících zásad o poskytování první pomoci. Tyto soutěže jsou vlastně prověrkami připravenosti družstev od okresu, kraj až po celostátní soutěže. V loňském roce byli Štěťáci na celostátní soutěži v Tišnově 8. Letos získali 2. místo na národní soutěži pro mládež v Kutné Hoře a tak postoupili i do dospělých na národní soutěž, která bude počátkem října v Chrudimi. Jejich červených uniform jste si mohli všimnout na festivalu dechových orchestrů 98, na soutěži hasičů, rokovém kotrmelci a na hrách pro tělesně postižené. Veškerou činnost provozují samozřejmě zdarma a tak na vybavení a podobně je každá sponzorská pomoc vítána. Jako ta od štětské firmy VAM. Pacientka je v jakém stavu? Přivědomí. Pacient je přivědomí a na poslední měření to bylo 90. Poloha byla včas, zaškrcení proběhlo včas, sterilní krytí bylo, prohlídka byla, tep pravidelně měřený, kontrolovaný. Teplná pohoda byla. Jaký bylo, jak sterilně přikryla tu ránu? To bych hodnotil kladně. Minus 50. Pokud byste měli zájem rozšířit jejich řady, je možnost se přihlásit buď na samotných pravidelných schůzkách každý čtvrtek od 18 hodin 30 minut v prostorách ošetřovatelské služby Alice, v sousedství očního a kožního střediska, nebo u pana Kotvěji na telefonu 0411 501 139. Ve středu 15. září patřil zelený trávník městského stadionu Lady klubu Štětí. Jeho členky se totiž rozhodly vyzvat staré pány k fotbalovému utkání. Pod vedením trenéra Ládi Ulricha absolvovali 4 intenzivní tréninky a šli do toho. Šéf sportovního klubu Asidomen Pavel Čermák umožnil hrát na profesionální ploše. Píšťalky rozhodčího se ujal Karel Kostečka. Komentování zápasu bylo vlastně vtipné fandění členkám klubu. Místostarosta Antonín Šimral se snažil velmi. Slavnostní výkop provedl starosta města Antonín Bém a pak vše vypuklo. Útok, obrana, střílení gólů a těch bylo více než v hokeji. No považte, konečný výsledek zápasu byl 9-9. Staří páni se snažili hrát jako gentlemani, ale přesto jich bylo několik vyloučeno, inu v zápalu hry. A kdo pouštěl góly? Dle dohody před zápasem za Lady Club chytal Milan Bělčák a starým pánům bránila svatyni Jiřina Tašnerová. Nejvíce gólů za dámy nastřílela Denisa Menšíková. Služba Červeného kříže moc práce neměla. Registrovali jsme, že paní Milada Hašlerová vnikla na hrací plochu pouze s malou náplastí. A na závěr, no přece doplnit tekutiny a zaspívat si s vodákama Petra Černého. Hej, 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 hej.
vám krásné nadcházející 2 týdny a doufám, že si užijeme ještě trochu sluníčka. Naschledanou.